Tak tuhle knihu, vlastně to jsou čtyři knihy. Věta jako povolání s podtitulem Nezapomínky jsem psal de facto 10 let a teď to vychází i jako audiokniha. A tato audiokniha, je to vlastně výběr, vlastně jsou to vlastně dvě knihy. První dvě knihy. A tu jsem měl tu čest vlastně namluvit. A děkuji Karlovi za důvěru. Já děkuji tobě za hlas. Karle, já bych se tě rád zeptal, co tě inspirovalo k tomu, že jsi vůbec začal psát tyto eseje a tyto fejetony a tyto i povídky? No, když mám jít úplně nejdál, tak za to může muž, který pásl kozy konem naší chaty. A on vypadal jako James Joyce, vysoký, štíhlý, měl kulaté brejličky, nosil kraťasy jako anglický důstojník někde v kolonii a měl golfovou čepici s kšiltem z celuloidu, která byla zelená. A to k těm kozám tak nešlo dohromady, že mě to nedalo a jeden den jsem se přichomejtl k němu a začal jsem si s ním povídat a on vyprávěl. A samozřejmě se ukázalo, že to byl původně zaměstnanec Jaroslava Šaldy v nakladatelství Melantry. A vyprávěl o tom nakladatelství, o těch spisovatelích. Bylo to úžasně zajímavý, ale bylo mně jasný už těch 12, nebo kolik mě tak by mohlo být, že je to o čase, který už se nikdy nevrátí. A tak jsem vždycky, když jsem přišel z té pastvy domů, tak jsem se to snažil zapsat. Ano. A to mě vlastně zůstalo až do dneška, až k tomuhle, že jsem začal psát vlastně ty vzpomínky nebo nezapomínky, jak tomu říkám. A jako první mě vlastně oslovil tehda Jiří Padevěc, nakladatelství Akademia, a já, když jsem si pak začal listovat těmi knihami, co vydali, tak se mi to zdálo, že to trošku jak zprávy pro pojišťovnu. Když se člověk narodí, kam chodí do školy a tak, tak jsem to odmítl. No až potom vlastně, když mě další nakladatelství požádalo, jestli bych Zdenko Pavelka, jestli bych něco pro něj nenapsal nebo neměl. Já jsem řekl, že píšu už pro rádio 2 roky fejetony, že z toho něco vyberu. Jsem si je vytiskal, vyhazoval jsem ty, co se nikam nehodí a ty, co zůstaly, těch bylo jenom 6, těch 110 nebo kolika. A všechny byly o babičce. A tak to vzniklo. A vlastně já myslím, že o tom se taky píše v té jedné povídce, ne v tom jenom o tom pánovi, co pás ty kozy. No. A ještě mi řekni ty na oplátku, proč ty jsi to vlastně vzal a čet to? Protože mě se na tom líbilo to, že to střídá forma fejetonu, povídek i esejů, že to má velice pestrou, ty texty jsou nesmírně pestré a opravdu já totiž jsem taky takový trošku staromilec a mě strašně se líbilo taky hlavně to, že tam vzpomínáš na lidi, který já měl strašně rád a který už taky mezi námi nejsou, vzácné osobnosti a to ti závidím, že ty ses měl možnost s těmi lidmi třeba setkat. No jsem chlup. Starší. No, ale to je úžasný, neuvěřitelný, to je vůbec neuvěřitelný tvůj věk, ale hlavně mě bavilo potom ta interpretace, protože já jsem vlastně zaznamenán hlavně jako interpret knih pro děti hodně, Williamse, autora Harry Pottera a takhle, a tohle zase bylo pro mě novinka, něco úplně jiného, že jsem musel zvolit takový jiný interpretační přístup, že, k tomu textu, k těm esejům a k těm fejetonům, a musím říct, že mi to hrozně bavilo a už se těším, až si to poslechnu teda. Já taky. No, tak dobře.